Tak jo, dámy a pánové, já doufám, že se vám tato small game líbí, že jste se zase něco nového naučili. Jasný, že to není úplně hra podle našeho vlastního gusta, protože tady nemůžeme umřít, nemůžeme ničeho dosáhnout. Mohli bychom si třeba v té hře nastavit nějakou hranici, kde třeba když dostaneme skóre 100, tak to třeba skončí nebo něco podobného, ale to asi není to, co bychom očekávali od hry, spíš tam jako chceme v nějakou situaci zemřít, protože něco nesplníme. Takže to je jakoby ten, zase ten další krok, který už ale nebude tak složitý, protože tady na tom jsme si ukázali spoustu věcí. Takže děkuji, že jste se se mnou vydrželi, vím, že to bylo hodně náročný, ale doufám, že se vám podařilo taky tuhletu hru zprovoznit společně se mnou, že jste se na tom naučili spoustu věcí a tyhle věci, to je vlastně základ, který se neustále opakuje. Já jsem tady zvolil tuhletu small game, hlavně proto, aby jsme rovnou neskočili na nějakou větší hru, což se zpravidla dělá v těch kurzech, že se proberou prostě nějaký tyhle ty blablabla základy a potom se zkouší na nějakou velkou hru a vy to tam prostě těžko lepíte dohromady, tak jsem mezi to chtěl prostě vložit ještě nějaký mezistupeň, nějaký jako malý hry, kde si to všechno zopakneme, ale nebude to nic extrémně složitýho a obrovskýho. Takže jestli tady je všemu rozumět, tak je to super. Není zapotřeba, abyste si to pamatovali, jak vždycky říkáme, a říkám to na svém kanálu vlastně ve všech kurzech, je důležitý vědět, kde to najdu. To, že si časem zapamatujete, že se obrázek vypisuje takhle a že s textem se dělá tohle, to je potom už jenom otázka toho, jak často s tím budete dělat, otázka nějaké praxe, ale pro nás je teď hlavně důležitý, že víte, kde to najít a víte, jak to udělat. To, že to neznáte z paměti, to je úplně jedno v tuhle chvíli. Takže tohle to máme tedy hotové. Já si to, když tak takhle celé přehodím do Small Game PY. Tady to takhle vezmu, vyjmu, hodím si to sem. Super. A v následujícím videu budeme už pokračovat v úplně novém souboru, protože už tady toho máme opravdu dost a chci, aby jsme to měli opravdu striktně oddělený, takže tady máme oddělení základ plus tu small game, tam jsme to všechno procvičili a v dalším souboru už se pustíme do nějaké další hry, která bude velice podobná této, ale už tam budeme moci umřít, už tam něco stane, ale máme na čem stavět, takže jestli jste tady tomu rozuměli, tak tam zase jenom přidáme nějaký malinkatý drobnosti a bude to všechno velice, velice podobné. Tady jenom se prostě posuneme, ale ne o milion kroků dopředu, ale prostě o stovku dopředu. Tak jo, super, doufám, že jste to zvládli, když tak tenhle odkaz na tenhle ten soubor, respektive tady na tu složku, kde jsou všechny ty soubory, najdete i v učebnici, takže tam určitě mrkněte, pokud si tohleto budete chtít stáhnout. Můžete se stáhnout úplně komplet a jenom si s tím kódem hrát, to se taky počítá, pochopíme, mezi procvičování, je to super, když to takhle děláte. Takže tvořte, hrajte si, mějte a jestli už vás třeba napadá nějaká vaše vlastní hra, tak určitě ji můžete začít vytvářet. Tak jo. Děkuji za pozornost a uvidíme se u další části Pygame.